Čus, vítejte u mého dalšího videa na hru Brawl Stars, respektive u prvního dílu na hru Brawl Stars. Jo, chtěl bych vám říct, abyste dali odběr, like a zvoneček, aby vám žádný video neuteklo. Trvá to jenom 3 sekundy a je to kompletně zadarmo a můžete ho i kdykoliv zrušit. Je to dobrovolný, hlavně je to dobrovolný, nemusíte to dávat. A jo, chtěl bych vám říct, že bychom mohli dělat epizody o novinkách z Brawl Stars světa a jenom hraní a někdy i prostě jenom hraní Brawl Stars a tak no. A tak dále a tak dále. No nic, nebudu to dál natahovat a konečně něco zahraju. Takže jdeme na Solo Showdown a jo, jdeme na to. Doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Tak, jsme tady. No nic, no. No jasně, dávej si tam emoty, vole, ty hejzlíku. Dostaneš pořádně. Teďka podrž se. Jak máš? Tak jdeme na to. Tak. Leon. Leonku, já ti co nechci udělat. Já se ti chci jenom vyvarovat. Pojď sem. Tak chce s krabicema. No nic, no. Tak jdeme, ale teďka už fakt budu mluvit, fakt, nebojte, fakt už budu mluvit u toho a všechno budu to už tak nějak komentovat. Já jsem se potřeboval soustředit, no. Byla to těžká situace. Tak pojď. Tohle vyhrajeme. Já tomu věřím. Ty jo, tak je to dal. Se vyzabíjeli totálně. Tak, dobré. Velmi dobré. Tak to chce. Captain Crow. Kapitáne Crowe, jsme v nebezpečí. Ale když jsem dal ultimátku, tak ale to nestihlo zareagovat. Sakryš. To prostě nestihlo zareagovat. Charlie. Crow. To bude trochu problém. Tak. Ona nás stará vidí teďka. Nevím jak, ale vidí nás.
A máme tu Crow. Pojď. Tara. Yes. Tak. Pojď. Yes. Pojď. Na mě. Pojď. Pojď. Tak to jsem už nemohl dát. A snažil jsem se. Jak vidíte, nejsem úplně zkušený hráč. Nejsem úplně nejlepší hráč na světě. Tak Startrup. Co nám něco super. Epický, tak jo, tak tam by mohlo na Edgara. Command Spray. No, Uncommon, nevím. A mám tam ještě nějaký koly. Nebo ne, mám v Dew, no, tak se zahraju s Piperkou v Dew. Je to baví za tu Piperku. Prostě všechny tam odstřelovat a tak, no. Je to prostě baví. Se surčem jsem. A musí se taky trošku hejbat ty dementy. Nebo si třeba spletl hru s Clash Royalem tady. Pojď. Au. Yes. Showdown. Jo. Já mu tady chci hlídat ty power cube. A je šukanec, pes. Yes. Máš. A tam... Já doufala, že to vyjde, no. No nic, no. Nevadí. Tak jdeme dál. Si zahrát za Piperku. Si pamatuju, že jednou byla Piperka jedna z mých oblíbených brawlerů, protože byl fakt silná za mě. To ještě nebyly žádný chromatický a tyhle ty, no. No. Starý dobrý bravko. Počkat. To je tenhle ten. Au.
Au. Když je budu zastrašovat. Tak jdem na to. Pojď si zahrát peška. To od tebe chce. Si zahrát peška. Pešek běží. No jo, no. Eva. Dal jsem docela dobrý. Tak a teďka si tam poslední 2 hry asi. Jo. Vidíme, no, jak to půjde. Flex nějaký. Jsem s Míkem. To by šlo. A myslím, že to byl Kit. Nechci Kit. Kitku fakt ne. Ty vole, jo. Hehe. Au. Počkej na mě. Miko. No tak. Utíkej. Yes. Dobrý. Yes. Tak ten je dobrý. Tak to se Mikovi podařilo. Yes. Tak ten je dobrý. No, takže tohle by bylo ode mě vše pro tento díl, pro tento part. A doufám, že se vám tohleto líbilo. Dejte like, odběr a zvoneček, aby vám neuteklo žádný nový video. A čus.